Vždycky říkám, že ten první, kdo začíná konferenci, to má nejtěžší, ale nedá se nic dělat. A tím prvním, to nám to otevře celý dnešní den, bude Maxim Pali, Gymnázium Alojze Jiráska, Litomyšl. Takže dobrý den. Předtím, než budu prezentovat, jenom vás chci upozornit. Nejsem Čech, takže 100%, když budu mluvit, tak budou nějaké chyby. A taky v prezentaci budou nějaké gramatické chyby, takže prosím vás, nesmějte se mi. A dneska, no, a jsem Maxim Pali, jsem z gymnázia Alojze Jiráska z Litomyšle. A dneska se s vámi budu bavit o umělé inteligenci, o jejich rizikách a čím nám může vůbec pomoct. Tady začneme obsahem. Jo. Budeme se bavit o tom, co je umělá inteligence, protože to je důležité pochopit, jak funguje a co to vůbec je, předtím, než si můžete udělat nějaký svůj vlastní názor, nějaký tipy, jak funguje. A potom budeme se bavit o nějakých rizikách a negativech a čím nám může pomoct. Potom řeknu svůj vlastní názor, nějaký zdroje a to bude potom konec vlastně. Takže začneme celkově prostě tím nejdůležitějším, co to vlastně je. Začnu citátem. Lidská inteligence je mentální kvalita, která se skládá ze schopnosti učit se ze zkušeností, přizpůsobovat se k prostředím, chápat a zvládat abstraktní pojmy. Pardon. A vlastně ovládat nějak a měnit svoje prostředí, ve kterým jste a ve kterým žijete. Toto řekl Robert J. Sternberg. Je to businessman v korporaci IBM, která se zaměřuje na umělou inteligenci. Bohužel dnešní umělá inteligence, nebo tomu, co říkáme umělá inteligence, doopravdy není inteligentní. Je to vlastně jenom program, neboli algoritmus, model, můžete tomu říkat, jak chcete, který se může nějak prostě učit nějakým informacím, který jemu, dá se říct, krmíte. Takže teďka půjdeme na to, jak umělá inteligence funguje. No, to jsou ještě nějaké typy, které existují. Umělá inteligence může generovat obrázky, texty, hlasy i muziku. To jsou ty největší prostě věci, které generuje, které prostě využíváme v umělé inteligenci. Takže teďka půjdeme na to, jak umělá inteligence funguje. Začneme generací obrázku. Obrázky se generují, když chceme vygenerovat obrázek pomocí nějaké umělé inteligenci, nebo prostě tomuto modelu, tak zadáme nějaký prompt, se říká anglicky, nějaký text, podle kterého tento program pochopí to, co budeme chtít. Proskoumá svoji databázi na stovky až tisíce, možná někdy i miliony obrázků, které nějak odpovídají těm našim slovům, které jsme prostě napsali, že jo, tomu programu. A nějak ten text prostě, ne, ty obrázky nějak skumuluje a z toho udělá jeden celkový obrázek, který bude nejlépe odpovídat tomu, co vy vlastně chcete. Tady třeba vlastně máte obrázky lidských obyčejí, který podle mě, aspoň vy, nepoznáte, že jsou fake, jsou falešní. Ani jedno z těchto obyčejí není opravdový. To vygenerovalo AI. Maximálně toto obyčej vypadá divně, podle mě. Půjdeme dál. Generace textu. Generace textu funguje docela stejně. Místo obrázku nějakých na internetu vyhledává náš program text. Může vlastně funguje úplně stejně. Napíšeme nějaký prompt, prostě poprosíme o toho modelu něco a tento model nám nějak odpoví. Podle své databáze najde úplně nejlepší způsob, jak nám může odpovědět a tento způsob a to, čím nám odpoví, nemusí být vždycky pravda nebo správně. Třeba u nějakých těžších promptů, nějakých věcí, prostě prozeb, se dá říct, tak bude dělat chyby, třeba u programovacího kódu. Tady je třeba recept na špagety s rajčatou a máčkou. Trošku legrační, ano, ale vlastně tím chci reprezentovat to, že to vlastně umí udělat úplně to samé, co zvládne člověk. Ale to vlastně tím jenom tím, že to z internetu skopíruje. A o tom se budeme bavit až potom. Teďka půjdeme na generaci hlasu a muziky. Vlastně funguje úplně stejně, ale mnohem víc komplikovaně. Zní to divně, ale je to tak. Nachází na internetu tisícovky, milionů prostě nahrávek nějakého zvuku, nějakého hlasu a vlastně zkumuluje spolu. Jestli třeba chcete skopírovat hlas nějakého prezidenta, tak to můžete, protože na internetu jsou nahrávky, jak mluví Donald Trump nebo Joe Biden, nebo Petr Pavel, taky si myslím, že to existuje. No. Může generovat i muziku. Facebook Music, když začínalo, tak generovalo docela špatnou muziku. To fakt bylo jako špatný, ani jeden člověk by tomu prostě neposlouchal nějak jednu hodinu a jemu by se to nelíbilo prostě.
A teďka poslední dobou už může generovat muziku, která doopravdy bude znít tak nějak prostě dobře, že jo? I když to nebude něco jako Mozart, že jo? Tady jsem měl prostě kopii hlasu jednoho, ale já jsem zapomněl to připojit k nějakému postupu, takže teď vám ji asi nepřehraju, bohužel. Budeme pokračovat na negativa a rizika a čím nám může vůbec umělá inteligence pomoct. První negativa, který chci uvést, je to, že vlastně úplně všechny data, která používá umělá inteligence na nějakou generaci, prostě který zpracuje, tak skoro většina těch dat je ukradená z internetu, prostě ty modely tam šly, no, ty programátoři tam šly a skopírovali miliony, možná i biliony prostě fotek, textu, nahrávek nějakých hlasů a prostě lidí a stáhli si tyto databáze na svoje harddisky. Problém je v tom, že to se nestane, ale že se už to stalo. A teďka hodně biznesu prostě řeší tento problém, protože to je porušení autorských práv. Pak jde sfalšování prostě novin a základní dezinformace. S tím taky spojuje ještě i zlehčení podvodu. Tomu se říká deepfake, se dá říct. Jsem si jistý, že jste viděli nějaký deepfake nějakého prezidenta, třeba právě jsem tady měl Joe Bidena, ale asi to nefunguje. Taky existují deepfakey Donalda Trumpa, který jsou taky nějak známý, protože jsou docela legrační. A někdy lidé ani nepoznají, že to prostě je falešný, že jo? To samé jak s těma obrázkama. Kombinace hlasu i generace obrázku. Pak půjdeme na lépe orientované reklamy. To je vlastně mínus pro nás, pro každodenního člověka, že jo? Nechceme, aby nám Google dal nějaký prostě reklamy, který nám nejlépe nějak prostě pomůže něco koupit, že jo? Nebo nepomůže, ale přesvědčí nás. Vlastně oni nějak pomocí umělé inteligence zjistějí, kam třeba ten obrázek ty reklamy musí dát na našem monitoru, nebo co přesně by nám mohli reklamovat, že jo? Pak půjdeme na nějaký pozitiva. Kvůli umělé inteligenci je prostě lehčí dostupnost do umělého světa, protože do světa umění, ne umělého světa. Protože vlastně, jestli jste někdy chtěli udělat anime, nevím, kolik z vás tady kouká na anime, ale řekl bych si, že většina z vás kouká na anime tady, tak můžete, protože teďka vlastně můžu natočit celý prostě tento pokoj, jo, toto sálu, a vlastně dát to do umělé inteligence a to bude vypadat úplně přesně jako anime. Logicky tam budou nějaký artefakty, nějaký chyby, ale bude to vypadat docela i přesvědčivě. Pak půjdeme na zlehčení tvorby, šíření her a filmů. Vlastně pomocí umělé inteligence se zlepšuje proces vytváření her, protože hodně věcí, třeba NPCčka, který se budou s někým bavit, ten nějaký text, nějaký dialog, nějaký hlas, tak prostě jde udělat pomocí umělé inteligence. Rekonstrukce fotek. Vlastně to jsem využíval i já, tento typ umělé inteligence, je když máte nějakou špatnější fotku, třeba jste ji vyfotili ve tmě, má prostě špatnější kvalitu, není zaostřená, tak můžete jít na, prostě napsat na Google zaostření fotek umělé inteligence a najdete nějakou umělou inteligenci, která vám prostě zaostří fotku. A pak ta fotka bude vypadat líp, že jo, to je asi logický, že jo. Zlepšení výkonu grafických karet, to asi není úplně důležitý, že jo, ale vlastně ve hrách, co se dá udělat, je to, že oni tam dají falešný prostě frames, falešný nějaký obrázky, které doopravdy tam nejsou a nebyly vygenerovaný to grafickou kartou, ale pak budete mít větší FPS, což většina z vás asi ví, co je FPS ve hře, 60 FPS, 30 FPS. Pak plus a minus se dá říct, nárazní lidské práce. A s ním půjde taky i do svého vlastního názoru. Nahrazení lidské práce bude velice špatné, jestli to uděláme rychle, protože tímto způsobem ztrací milionu lidí svoji práci. Nějaký autory, spisovateli prostě nebudou mít co dělat a je nahradíme. Jestli to ale uděláme pomalu, tak vlastně nahradíme miliony těch prácí bez toho, aby ty lidi neměli tu práci. A ty lidi můžou pak dělat nějaké více kreativní věci. Ale to už je docela v budoucnu. Více v budoucnu za nějak 20-30 let možná. Progres umělé inteligence podle mě už ani nejde zastavit. Už začalo a už prostě bude pokračovat navždy. Podle mě za pár let to bude úplně normální věc, stejně jako internet je dneska, že? A celkově, jestli i já je využito správně a, jak jsem už řekl, implementováno pomalu, tak by to byla dobrá věc. Toto by asi bylo všechno. Teďka jsou toto zdroje, já jsem hlavně teda čerpal z YouTube,
Ano, vím, to je trošku blbý, ale to bylo jako velice dlouhý videa, který zpracoval fakt hodně nějakých docela důstojných prostě zpravodajů, nějakých Wikipedii a tak dále, a jiných encyklopedii. A pak jsem, tady jsou zdroje fotek a to je všechno. Děkuji za pozornost. Bylo to moc, nebylo to příjemný. Děkuji. Že jste měl 10 vteřin. Super. Děkuju moc. Tak to byl hezký úvod.